Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya. Oh, she's a diva. I feel the same and I wanna meet her. Já mám ráda všechny barvy, ale moje nejméně oblíbená barva je asi oranžová. Párkrát psala a říkala na blog, ale já nejsem fotomodelka. Fotí mě fotografové, který jsem si našla přes internet, nebo babička s mamkou, protože jsou fotografky, anebo se fotím sama na samospoušť nebo s kamarádkama. Můžete z mých fotek vidět, že se fotím na hodně místech. Naposledy jsem se třeba fotila ve fotoateliéru, ale fotím se třeba i na hřbitovech nebo v lese. No a pak samozřejmě doma a na různých místech, kde se mi prostě chce fotit. Tak kluka už jsem samozřejmě měla jsem jich dokonce víc, ale teď zrovna s žádným nechodím, i když mám jednoho vyhlídnutýho. Normálně při nákupu utratím tak do 2000, ale kdybych měla víc peněz s sebou na nákup, tak jich utratím rozhodně mnohem víc. Hello Kitty samozřejmě ráda mám. Třeba když jsem byla v Itálii, tak tam mají snad v každém městě obchod, který je fakt jenom z Hello Kitty a najdete tam úplně všechny věci, na jaký si dokážete vzpomenout a je není Hello Kitty. Tam fakt prodávali mobily, koberce, záclony, přívěsky, úplně všechno z Hello Kitty a tam se mi to teda fakt líbilo. Já nakupuju u Vietnamců i ve značkových obchodech, víc věcí mám teda asi značkových, ale i tak proti Vietnamcům nic nemám, protože tam se většinou dají najít jako hezký věci a ještě k tomu jsou levný, tak proč ne? Já žádný sport nedělám, protože jediný, co mě tak baví a k čemu se donutím, je jít do posilovny, nebo třeba mě baví florbal a basket, ale nehraju to nějak pravidelně. Jestli si myslím, že mám super postavu. Tohle já si teda zrovna fakt nemyslím. Mám mladší ségru, který je 13 a jmenuje se Radka. Tak určitě bych chtěla být fotomodelka i modelka. Hele, tak to už teď nepamatuju, ale bylo to asi tak před měsícem. Moje nejoblíbenější jídlo je asi pizza. Určitě to je pizza. To je dobrá otázka. No tak, teďka mi na vysvědčení vychází 1 nebo 2 trojky z matiky a z účetnictví, protože já nemám moc ráda čísílka nemají rádi mě. Ale jinak mi vychází většinou samý jedničky a nějaká ta 2. Tak já mám radši autorské blogy, protože mě nebaví číst ty normální blogy, kde si všichni píšou o tom, že jejich oblíbená celebrita je Britney a Miley. Ty články si stejně kopírují a jsou na všech blozích stejný. A radši se podívám na autorský blog, kde si holky dávají svoje názory, svoje fotky a mají tam prostě svoje věci. Grafik udělal pokud někdo jiný, ale když se podíváte na blog, tak můžete vidět, že mám grafičku, kterou je Barunka. Když jsem odpověděla na všechny vaše otázky, jestli se mě ještě něco chcete zeptat, tak mi můžete napsat sem pod článek a já vám na to možná někde odpovím.